My jsme se dneska sešli s Lubošem Soukupem, muzikantem, spolu se mnou, Martinou Staňkovou, a měli jsme tady takovou společnou prezentaci našeho projektu, který chceme rozvíjet dál. Je to spojení dvou žánrů, malby a hudby. Je to vzájemná improvizace, improvizační dialog. Je to jakoby rozdíl od výstavy, kde na výstavě nebo na koncertě už prezentuje člověk hotovou věc, tak tady vlastně nabízí vhled do toho procesu tvůrčího. Zároveň to je jakoby rozhovor nebo dialog dvou umělců. Mám radost, že tady byla příjemná atmosféra, mám i dobrý pocit z toho tvůrčího procesu a jsem ráda, že se to bude třeba nějak vyvíjet dál.